Vítáme vás v Harachově a jestli tu hledáte dům pro rodinu nebo na pronájem, pojďte se podívat na tento velmi příjemný dům. Dům se nachází na pozemku o velikosti 628 metrů a má celkem 3 podlaží. Dům byl majiteli moc hezky dispozičně promyšlený. V přízemí je technické zázemí, garáž a možné místnosti na pronájem. V prvním patře najdeme obývací pokoj s kuchyní a nahoře 4 samostatné pokoje a velkou koupelnu. Dům sloužil pouze jedné rodině, která o něj po celou dobu s láskou pečovala. Nyní je tento dům k dispozici a máte tak možnost domu vtisknout vlastní představy. Na 3 podlažích tak můžete realizovat své plány. Z domu se vám naskytnou nádherné výhledy do krajiny. K dispozici máte také balkón a terasu. Okolí domu nabízí vše, čím je Harachov vyhlášený, a to doslova pár minut od domu. Můžete obdivovat místní přírodu a architekturu. Sportovní areál Harachov s několika sjezdovkami a lanovkami je jedno z nejkrásnějších míst zimních sportů. Harachov je horským střediskem s bohatou historií a po celý rok vám poskytuje pestrý výběr odpočinku. Tak pojďte už nyní na virtuální prohlídku a jestli vás toto místo zaujalo, uvidíme se tu osobně. Těšíme se na vás, realitní tým Blanky Vaňkové.